Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska máme 13. září a já dneska odjíždím na 4 dny na Moravu. Mám ubytování v Mikulově. V Havlíčkově Brodě mám první zastávku, nějakých 100 km. Koupil jsem si kofolu a sendvič k jídlu. Trošku fouká, jinak cesta docela odsejpá. Měl jsem teda jednu zácpu, ale to jsem předjel, takže dobrý. Teď mě čeká ještě nějakých, já nevím, 180 km třeba. Podívám se. Nemám, kde si udělám další zastávku, přejedu přes Čáslav, přes Třebíč. A dneska to bude taková monotónní jízda, no. Taky jsem ve Vémyslicích. Jsem asi 45 minut od hotelu, ale potřeboval jsem si odpočinout, protože mě strašně bolí uši. Z helmy mám vyfičenou hlavu a chci si tady ještě užít trošku klídku. Takže mě už čeká jenom nějaká hodina cesty třeba. A pak už se snad ozvu jenom z hotelu. Jsou tady krásné cesty. Docela dobrý i asfalt, takže se hezky jede, odsejpá to, ale nějaký 250 kiláků během jednoho dne, tak je docela jako hodně. Ale nebudu brečet, protože mi začíná dovolená a hlavně na tohle jsem se těšil nejvíc na tu cestu, takže můžu být rád, že je hezky a že svítí sluníčko. Dobré ráno, je 8 hodin, já už jsem po snídaní, vyspal jsem se docela dobře, výhled na Mikulov je prostě senzační, fakt je to skvělý, místo jsem si vybral fakt jako super. Pokoj vám natočím asi až budu odjíždět, protože jsem to včera nestihl, byl jsem docela hotový a nechtělo se mi to natáčet, ale je to takový hezký, skromný, ale moc hezký. Za chvilku vyrážím za kamarádkou kousek za Znojmo a jdeme se projít kousek za Znojmo do lesa, takže se těším. No a odpoledne tady mám napsaný nějaký poznámky, kam bych se chtěl vydat dál. Takže uvidíme, kam mě to dneska dovede. Těším se, já se jdu balit a vidíme se asi v nějakém záběru.